Čau, mám pro vás další video. Jsme tady na nočním trhu. Je tady se mnou Debbie, tak je pozdravě si, hi. Hi. A dneska trošku experimentujeme. Prvně jsem měl jehněčí na špejli, to bylo docela dost dobrý. Pak jsem vyzkoušel ústřice v takový omeletě. To jako taky to šlo, ale asi to neudávat každý den. A teď jsme to zakončili takovým desertem, kde byl našlehaný led se sladkou bramborou a ještě s nějakou želatinou a bylo to taky docela dobrý. No, je to tady strašně rušný, je tady hrozně moc stánků s jídlem, všude se tady dá najíst, je to za pár kaček a každý stánek nabízí úplně jiné věci, každá z nich je taková jako něčím specifická, trošku zvláštní a trošku se bojím některý z nich vyzkoušet. Příště půjdeme na další noční trh a bude to takový, že prostě budu jenom zkoušet, aniž bych věděl, co vůbec jim, protože jinak kdybych to věděl, tak si toho asi moc tady nedám. A taky jsem se naučil trošku čínsky dneska a taky učím trošku česky tady své čínské spolužečky. A tak nějak tady všechno zatím pozoruju a pronikám do Taipei. Tak jo, tak se tím mějte. Čau.